večer. Děkuji úctivě, dobrý večer, dámy a pánové. Já dneska musím začít něčím, co všichni dělají. A já jsem tomu dlouho vzdoroval, ale už nemůžu, a to je selfie. Prostě jsem pochopil, že doba to chce. Ostatně já sám jsem často předmětem selfie taky. Když přijde někdo a chce se se mnou vyfotit, často řekne, jestli vám nebude vadit, uděláme si selfie. A to pak musíte dávat hlavu k němu a tak. A já jsem si uvědomil, že já nemám jediný selfie tady odsud. Takže jestli vám to nebude vadit, můžu si s váma udělat selfie? Jo, díky. Tak já bych si udělal takový, nejdřív bych si udělal takhle jedno z dálky. Takový selfiečko. A mě ale blbý, že já jsem tím ksichtem z vás úplně jako... Čili to jste tady nemuseli bejt, tak já bych to udělal takhle. Jo, jdi s tou kamerou někam pryč, mě to tam dělá bordel. No takhle to je lepší. Ale ještě bych potřeboval, asi to chci udělat na šířku, no na šířku to není dobrý. Pane Vodvárko, mohl byste na chviličku jenom... Jenom na chviličku, zase si sednete, já si to udělám totiž v sedě. Abych to měl jako z pohledu diváků takhle. Takový selfiečko. Dobrý, ne? Dobrý. No. Dejte si hlavu ke mně takhle. No, ať je to jako pravý selfiečko. No, takže... Selfiečko máme. Já vám děkuju moc krát.